Pánové muzikanti, jste připraveni? Půjdeme na to. Takže dámy a pánové, prosím, jsou tady staročeské maškary ze Studnice. Hej! To je pán z Umeska, teda za pán. Oni práskají bičem. To jsou komedníci, to už víme, to jsme viděli. To nejsou blackface, to jsou komedníci. Jej! Libora si vydrž. Stejně se budeš dívat na to, na formule. 18. století mi úplně nebere upřímně, ten kouzelník byl lepší. Jenže toto... Jistě, pojďte. Pustíme zde mladší generace. Už to lítá. Libora, si děkuji velice. Já chci taky označkovat. Jo. Děkuju. Není problém. Děkuju. Mám značku schválenou UNESCO. Dobí, ano, vážní přátelé, je zde poledne, zajko majzdy. Ten náček na pody vypadal divně, v pořádku. Vidím medvěda. Medvěd, já si chci plácnu s medvědem. Myslíte, že si plácnu s medvědem? Medvěd.
prodám, co tam má napsáno? Prodám co? Prodám ko... něco. Medvěd, já tu navštívím medvěda, počkejte. A medvěd je na provaze. Zdovolím, dovolím. Počká, se probuju k medvědovi. Zde máme z pravého žida, to je taky říct, že jde pravého. Paní to. To medvěde. Koník. To je kůň, to je kůň. Medvěde, nazdar. A medvědář. Jak by zasloužili voják? Kůň! Kdyby paní věděla, že tancuje s koněm, to nic no. Medvěde! Jo, ha, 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 ha. On po mně šel s tou zbraní, on to jenom hrál, doufám teda. Já se přesunu teďka kousek vedle. To bylo intenzivní, to byl velmi intenzivní zážitek, vážení přátelé. Byl jsem opravdu velmi, velmi blízko, přímo v první linii, dalo by se říci. Tamhle jsem byl, dole. Ano. Šátečkama na prstu. A medvěd. Medvěd žere dítě. A lidé se tomu smějí. Lidé se veselí. To se ještě pamatuju, tam to je hezký. Juhu! Krásná práce. Tyhle to mají podle mě nejtěžší, protože musí balancovat to, co je na hlavě. Podle mě tohle původně dělali obyvatelé do vězení z Nepálu a z těch. Jo. Slivička kde, co? Slivička je suchý únor, pořád Liborazi, pořád je ještě suchý únor, ty holomku. Za něco. Každopádně podle mě to nejtěžší balancovali vždycky ty pytle na hlavě a tak dále. Tak tohle, prostě oni se s tím nesmí moc jako bohybat třeba. Rozvážil jsem mu tkanička, nemůže si ji zavázat, klasicky. Šrám. O, barevné dítě. Teda. Nazar medvěde. A ta slepička krope na to. Lidé se
jsou neveselý, chci vidět pohyb, chci vidět ruce ve vzduchu, chci vidět nějaký pot. Hej! Hej! Byl jsem zraněn! Byl jsem proboden! Byl jsem proboden! Nikam, neptejte se kam! O! Aha, to je přímo, to je k tomu určeno. To je nebezpečný voják. To je paní prodavačka nějaká asi. Paní prodavačka, která vypadá spíš jako... No to je jedno. Asi. To rozebírat. Tak, prosím vás. Vidíme medvěda sklapajícího, byl jsem poranět lehce, ale tak. Volí polici záchranku. Kolik jich má ocázky. Tej tanec pročet, ale teď já tady tančím, akorát vy to nevidíte. Já se tady pohybuju do rytmu hudby. Pan nasazuje k dalšímu tomu, jo. Já se tady pohybuju do rytmu hudby, proto si mě tak všímají taky. Asi možná lehce. Jdi tancovat, teď já tady skoro tancuji. Libora, si kde jsi? Je to, že ještě nejsi mlet. Kolik je hodin? To je nějaká šifra, když to dáte dohromady. Prodám kozu, už jsem to přečet, on prodá kozu. OK, a teď dělá také se svojí. Tada. Hey. Kato byla taková lehce jako smutná, no já bych to asi jako plakal a možná bych šel zakopat tu oběť nebohou. No nic, no. Co jsem chtěl říct, zde se zřejmě ještě jako plánuje, co se bude dít dál. Každopádně prosím vás, Milevské maškary. Legendární událost, která se koná již 161 let, jo. Milevsko je město. To byla 8 tisíc obyvatel, 22 km od Písku, 22 km od Tábora, což je dost divný údaj z Wikipedie, protože z Písku do Tábora to je 44 a nevzpomínám si, že bychom jezdili přes Milevsko, ale kdo by se hádal z Wikipedii? Erik Tano. Herci už jsou unavení. Bitva. Hey,
si nechce tančit s koněm. Na podiu by měli změnit choreografii. Podle mě to jsou mladí nadějní herci, kteří začali nastudovat pouze dva tance. A ty teď střídají, tak se jim nesmějte. Krásná práce. Ale jako pěkný ty obleky, jako kroje. A nevím, jestli bych v tom došel třeba do práce. Já ani nevím, jestli v tom chodili do práce. Podle mě asi ne, to bylo asi jen na slodnosti. To bylo něco jako do tanečních možná. Když lidi šli tenkrát do tanečních, tak si oblekli třeba medvěda. Ne, to asi ne. Paní se vyrhla do náruče medvěda a teď se nechává vyfotit, jak ten medvěd okusuje hlavu. No nic, no. Prosím vás, nevím, co se bude dít teď dál, každopádně stále, že se máme v záloze stánky s jídlem, kapu za chvíli. Do války. Jestli šli takhle do války, tak dopotěž. Ano. Ty diváky. Vidíte, zrychlili točení. Točí to rytmu. Jsem malinko couvnout, jsem byl úplně u pódia, jsem byl skoro na pódiu už. Krásná práce. Vidíte, zazněl i Vysoký jelovec. A když zazní Vysoký jelovec, tak už k tomu není třeba co dodávat. Bič a kopačky, pojď. Juhu. To je to velice intenzivní zážitek. Velice blíž. Medvěd asi pláče. Co se stalo? Ne, tak nic. Oni čekám, až s tím bičem švihne mě. A cože? Jo, medvěda. Krásný koník. Jak se asi jmenuje tento šemík? Ale ne pohřební. Ale podle mě tohle je něco, jako bývají takový ty, když jsou koncerty, tak tam znělej takový to křoví vzadu. Jakože vlastně vepředu se děje ten děj, tady se lidi různě fotí, tancují a tak dále, práskají bičem. A tohle jsou takový ty, jak stojí vzadu, vždycky dělají takový to. A je, jo, a teď tam tančí toto. Ta výplň taková. Ve dvě, co úplně jo, myslíš? Jdi na dětské diskotéce, všichni do kruhu, v pořádku. Tenkrát to byl seznamovací tanec, takhle si stoupili chlapci a děvčata do kruhu a společně se takhle ruky střídali, každý měl možnost si prohlédnout všechny ze všech stran. Jo. Ze předu, ze zadu, z boku, jo, ty pohyby, jestli jsou plynulé nebo trhavé. Jestli chlapec či děvče má všechno, co má mít.
Teď byl vítr slyšet, že? Občas to zapouká hodně. Dneska hlásili vichr nějaký, že až do zítřejšího odpoledne by měly být nějaké silné větrnice. Kominík zdrnul ze zadu, to oni dělají. Kominíci občas takhle ukažu. Jo, takže to je víceméně tanec, u kterého se mají všichni poznat a všichni se mají seznámit a tak dále. Nenápadně třeba, když jsem být tím prostředkem, tak si řeknu třeba ahoj, já jsem Jarmila, ahoj, já jsem Petr. Jo, a takhle a prostě se jako seznámí nenápadně, jo, a pak si řeknu třeba sejdeme se později. Jo, a takovýhle, úplně v pohodě, prostě to je prostě jako, jako tehdejší jako systém seznamování se, no. Úplně pořád, taková seznamka v podstatě na těch plesech a bálech. Proč asi chodili děti jako, teda jako děti, co to melu, proč asi chodili lidi jako na tancovačky, aby se trošku seznámili, ne, aby měli jako to přišli z jedné vesnice do druhé, nebo v rámci jedné, jo, tak se museli poznat trošku, kde se měli potkat, že. Ten telefon má neuvěřitelný dobrý zvuk, jo, dobrá volba, děkuji velice, jako jsem s ním spokojen, jsem velice spokojen. Kdybyste chtěli vědět, co to je za telefon, vy křičí, Kirolo. Já opůl za chvilku na klobásu, budu, nebo na něco. Já zkontroluji program zatím. Jenom ho musím najít teda. Já jsem ztratil program, nevidím ty. Hospodka na těle ráj. A co našel? By měla být pohádka o 12 měsíčkách, přijde 12 žen. Teda, chci říct, bude bude pohádka o 12 měsíčkách. Víš, jakým tancovat, máš to v sobě, já vím. A to já teď jsem úplně takový jako extrovertní typ. Já prosím, ve 12.30 pohádka o 12 měsíčkách. Já vůbec nevím, kolik je hodin, ale je zhruba 12.20. Než bych nevěděl, kolik je. Já to, ale já se vidím, můžete vidět i mě. Nazdar. Oh.